Надо им тут самым полный руку. Паса была не отравуй. Boko by mě, já tam měl ruku, vole, boko. Boko by trapí oči. On má hovno parovi, ty vole. Ježiš, to je. Jo, kak, ty vole. No tak to si posral, Stando, takovou pěknou krávu si chytil. Velká chyba byla, až když zařete, boj. Tak ty budeš svině, krávo. Tak si budeš svině, ty krávo jedna. Musíš jen hned ty vole skalpovat, vám vydělat. Au. Au, ty šůrák. Co by to švihně to do očí? Jau. Vyne tu piču. Jsi na mě než to mávkem, jo. Čík se skalpoval se. No ano, proč se nikde? Proč se nikde? Víš, že bych to vytáhl, co tě zabije? Petr, vidím!